Zvuk? Slyšel jsem zvuk, no. To je vláček. Tak pustíš tu Billy? A ještě nahoře, jo? Tak tam vylezeš, ne? To nepůjde, tak já to udělám. Dej. Já taky. Dej. No, dobrý. Billy. Fuj, ty prasáku. Co dělá? Co je prasáku, viď tady? Jo. Běž pryč od ní. Já se jí nebojím. Nebojíš? Jdeme na půdu mrknout. Aha, já nemám klíče. Jo, to mě tady kaplo minule, jak jsem nes něco z vrchu. Nebo nahoru. No nevím. Tady budeme muset pracovat dneska, no. Strejdova laser, viď? Strejdův, no, tady je. Laser. Tak mi. Dobrý. To je výška, viď? Nechceš? To bys nechtěl, no. Taky mám tady kladívko. Tu máš svoje kladívko? Máš, no. To je tady kladívko moja. Děje taky. Taky. Koukej, tam máme babének, ale ten je celý. Taky se tam můžu taky podívat. Taky z okna se chceš podívat. Tak pojď. Já tam nechci padat. No, tak opatrně. Teď jdeme dolů, jo? Jsme se podívali. Tam... Budeme tady pracovat? Jsou tady okna. Máme tady okna nový, no. Okno. A nech ho bejt, ať ho nerozběž, jo? Opatrně na ně. To vede do obýváku. Tak už bychom měli začnout pracovat tady, viď? Aby to bylo taky někdy hotový. Že jo? Musíme tady udělat pokojíček. Pokojíčky. Byly. Pokojíčky tady uděláme, no. Byly. No jo, byly. No jo. Koukej, Billy zameta. Pojď se podívat, Billy zameta. Sedni, Billy. Sedni. Ne, to jsme sem dali, protože ty na něm ještě nejezdíš. A Kačenka už jezdí na větším, ona ho chtěla dát na půdu. Nechtěla. Chtěla ho dát na půdu. Nechtěla. Mně říkala, že chce dát to kolo na půdu, no. Ne. Pozor na ty díry, ať tam nespadneš. Já nechci o díru. No, na to pozor. Tak jdeme dolů zase, na chvilku. Ne. Nejdem? To budeme tady?
Tak. Tohle je sponkovačka. Víš? Co máme dělat? Co budeme dělat? Co máme dělat? Budeme nosit bordel ven, tamhle tu suť. A musíme tamhle ty prkna nahoře, ty prkna všechny musíme oddělat. Vzadu uříznout a oddělat je. Aby jsme tam mohli udělat strop. Co taky budeme dělat? Pracovat budeme, Co máme dělat? ale dneska asi ne, protože odpoledne bude oslava. Taky jsem stejně tady vstanu. Budeme tady sedět spolu takhle? Jo, tak jo. Tak si sednu. Tak. Co to taky budeme dělat? No spíš půjdeme za chvilku obědvat, no. Že... Koukej, taky mám tady kolečivko. Mhm. Tati, koukej na něj. Device disconnect. Cože? Billy, běž. Baby, já chci. Ty. Billy, no. Běž. Št. Sadni. Billy. Co to je, viď? Billy. Nech toho pacičku. Mojí kladivko. Ty, nech jí. Takový dělá Billy, má salam v puse. Máš salam, Billy. Nech jí bejt. No nechce, tak běž, Billy, jo. Běž, Billy, běž. Št.